Takže dobrý den, vítáme vás u druhého levelu show Vládí show. Takže dneska tady budu mít 3 hosty, který mi řeknou, co ví všechno o mém intimním životě. mi to připomíná tu krávu blonďatou, jak dělala. Natálii Sadne. Jo, Natálii Sadne. Takže tady je Jižborská Haňa Prďana. Takže musíte popsat 3 slovy, jaká jsem. Takže řekni, jaká jsem, Eli. Střelená, prdlá a bláznivá. Prdlá, to budu za chvíli. No počkej, chci vidět, co budeš dělat za chvíli. Tak, Andrejko, ale já Alžběto, řekni mi, jaká jsem. Michale, ty jsi to musel prozradit. Dělej, řekni mi to. Jaká jsem? Praštěná? Ježiš, nesmíte opakovat tyhle slova. Ještě jednou. Je to maso. No, to je hezký teda. Čau. A taky vám bych chtěla dneska představit svoji budoucí rodinu. Tady je můj švagr, ahoj. A tady je můj budoucí manžel. Honzi. Jo, promiň. Honzi, žiješ? Honzi, pojď se. Honzi, řekni 3 slovy, jaká jsem. Musíš to říct. Ježiši, proč? A proč jsem styděl? Pojď, tak ti to povím. Ježiši. To mě říkala, to jsem chtěla už říká. Já nevím, co bych. Ježiši Maria. Ježiši, k tím může být zima. To byl ty, ten debil. To není můj manžel, on přijde nové. Honzi, ty jsi byl v řece? Tak a teď tady máme nového. A jsem tě viděl. Máme tady. Kuba prejdem do řeky, říkám tak jdem. A Kuba stál na těch sklucích a říká, ty to je studený, říkám pojď, ty vole, skočil jsem tam, tak šel za mnou. Honzi, musíš se mě... Já chci. Tě miluju. Jo. Jo, miluju tě. Ale musíš 3 slovy říct, jaká jsem. Ale 3. Ještě 2. Nestačí, jo. Ne. Pojď. Všichni tady říkají, jaká jsem, tak teď ty. Tak dělej. Ježiši, Honza, tady jsi Míšel, musíš... Aha. Ale